Very good evening to all of us. Přeji všem hezký večer. So we will continue with our talk from last night. We have concluded on the five hindrances, and we spoke on the first jhana, the absorption. And now we will look at the second jhana. Tak já navážu na to, o čem jsme mluvili včera. Včera jsme uzavřeli téma pěti meditačních překážek a řekli jsme si něco k tomu, jak to vypadá v první džáně. Tak bych teď na to navázal a budu mluvit o tom, o druhé džáně. So I will read out the formula of the second jhana. With the subsiding of thought and examination. You want to translate? Maybe you could. Okay. The meditator enters and dwells in the second jhana, which is without thought and examination, and which has internal confidence and unification of mind, with rapture and happiness born of concentration. Tak v té druhé džáně dochází k už k ustání nebo k sklidnění myšlení a toho, co jsme nazývali zkoumáním. Ta druhá džána je bez myšlení, tedy dochází tam k usebrání mysli a je tam přítomná radost a štěstí. So here you can see, in the first jhana, there was vitaka, vichara, the thought and examination. We also have explained it as the initial application of mind to the object and sustained application of mind on the object. So in the first jhana, we had these two mental factors. But now in the second jhana, they are gone. They subside. They've subsided or become still. They are no more there. Takže my jsme mluvili o tom, že v té první džáně, pro tu první džánu jsou charakteristické dva mentální faktory, vitaka a vichara. Vitaka je ta iniciační myšlenka, aplikace mysli na objekt, a vichara je to udržení mysli na objektu a zkoumání mysli toho objektu. V té druhé džáně vitaka a vichara, tyto dva mentální faktory odchází. And one enters and dwells in this second jhana or second mental absorption. And therefore, which is without vitaka, which without thought and examination, without the vitaka and vichara. Jo, takže meditující přebývá v té druhé džáně a není tam už přítomná ta vitaka vichara. So we have to consider, reflect, what has happened here. In the first jhana, there's thought and there's examination. The mind goes to the object, metta or vipassana object, goes there. Metta, the mind thinks the metta thought. May they be happy, vipassana, you just stay with the, body, mind, objects, breath, sensations, and consciousness. So, thought means it. The thought or the mind is applied there. And then it stays there. There's vichara. Vichara causes it to stay there and to rub into the object, to stay, hover over, sustain application.
And now, what happened? How come we do not need this? So then how does the mind stay there? We will ask this question. Takže ještě jednou, kdybychom to popsali, k čemu dochází v té první džáně, ta mysl, ta vitaka, co jsme překládali jako ta myšlenka, znamená, že ta mysl jde na objekt, buď je to ten meta objekt, to znamená, je to to přání meta, nebo to může být objekt vypasanový. A v té druhé fázi ta mysl už je teda položená na tom objektu a zůstává s objektem, zkoumá ten objekt. Jo, to je to vitaka a vičara. A teď, když jsme v té druhé džáně, tak ta vitaka a vičara odcházejí, takže jak je to možné, jakým procesům dochází v té druhé džáně? So, our understanding, interpretation, or how we reckon, is that the mind can stay with the object by itself, meaning that the mind has been trained to stay. After you put it there and you keep it there with the vitaka, then the first jhana becomes stronger, and as it becomes stronger and enters second jhana, that vitaka vichara, that basically the effort, that effort to put the mind there and to keep it there is not there anymore. Is, in other words, effortless. The mind stays with the metta and all the vipassana objects effortlessly, without any effort. It just stays there. It's because it has been trained, conditioned to stay. So that is why that first jhana, when you need it, this initial sustainer thought is now no more needed. Takže ta mysl, pokud je trénovaná, tak vlastně zůstane v tom dalším kroku, ona zůstane na tom objektu, buď toho meta nebo té vypasany, a udrží se na tom objektu. A my tu druhou džánu charakterizujeme, v té první džáně je potřeba to vyvinout, to úsilí, tu koncentraci silnou, aby ta mysl šla na objekt a zůstala na tom objektu. Ale v té druhé džáně my říkáme, že ta mysl už zůstává s tím objektem takzvaně bez úsilí. Už není potřeba vyvíjet to úsilí, protože ta mysl je dostatečně podmíněná tím tréninkem, tou praxí, a udrží se na tom meta objektu nebo na tom vypasanovém objektu takzvaně bez úsilí. So for example, if you are doing metta, you find that it's effortless. The mind just goes by itself. May they be happy, happy, happy. May they be safe, peaceful, healthy. It's very powerful. It just keeps on going. It's not an effort at all. It's very easy. It goes by itself. Když děláte třeba delší dobu praxi metta, tak a opakujete neustále dokola ta přání, když jsem šťastný, zdravý a tak dále, tak si najednou uvědomíte, že ta meditace už běží sama, že už není potřeba vyvíjet žádné úsilí. And it keeps on recurring, so it's staying there in a stream of metta consciousness, a stream of metta arising and passing away on the metta objects, the people you send metta to, whether individuals, a group or all beings. Vytvoří se takzvaný proud toho metta vědomí a už to jako běží samo. If you pass now, you find your mind can stay very easily without your vipassana objects, without breath, body sensations and the consciousness. So it stays there. It's not distracted. One sign of concentration is non-distraction, non-wandering. The mind does not wonder off. It's there, absorbed. It's absorbed, and therefore the five hindrances are also clearly not there.
Co se týká vypasany, tak je to, jako probíhá to podobným způsobem. Pokud je ta koncentrace dostatečně vyvinutá, ta mysl už se netoulá a je absorbovaná s tím objektem vypasan. U vypasany je to ten vypasanový objekt, to znamená buď dech, tělesné počitky nebo vědomí. And then this second jhana has internal confidence. Pali word is Ajjatang Sampasadanam. Internal confidence, self-confidence. So here the mind is confident because the concentration here is more steady, is stronger than the first jhana. So now the meditator has gained confidence. So there's internal confidence. Sampasadanang. Sometimes also translated as internal the placidity. Placidity means very still and peaceful. Internal tranquility, you know. So it's confident and it is more calm, no? It's tranquil. Tak v té první džáně, protože ta koncentrace už je dostatečně silná a stabilní, tak ta druhá džána, promiňte, druhá džána je charakterizovaná takzvanou tím pálískym termínem, který já jsem nechytla a překládá se jako vnitřní jistota. Jo? Způsobená tou dostatečně vyvinutou koncentrací a stabilitou dochází k vnitřní jistotě a k silnějšímu takovému vnitřnímu klidu. To jsou dva mentální faktory charakterizující tu druhou džánu. Jistota a klid. Větší klid. And it has unification of mind. Cittaso ekodibhavam. Dochází k sjednocení mysli. So ekodi means oneness, singleness, unity. Bawang is become like that. So cittaso of the mind. So unification of mind. So the mind is unified in a sense that it is well composed, well collected, well concentrated now. So this is mentioned, emphasized, because the second jhana has this thing, you know, standing out, meaning that its concentration now is much even more or stronger than the first jhana. Tak tam Vysu znova zdůrazňoval nebo vysvětloval ten termín té sjednocené mysli. Sjednocená mysl, jo, můžu. Unification mind. A dochází k té sjednocení mysli na základě toho, že ta mysl je už dostatečně sklidněná a dostatečně skoncentrovaná. Takže znova ta koncentrace je mnohem silnější než v té první džáně. And it has rapture and happiness. Piti and sukha. Now, in the first jhana, there's also rapture and happiness. So this second jhana still retains rapture and happiness, but there is a difference here. This rapture and happiness are born of concentration, samadhijang. The first jhana, rapture and happiness, were born of seclusion from the mental defilements or hindrances, vivekacang, born from seclusion for the first time, from the hindrances. But this second jhana, because concentration is stronger, having progress from the first jhana, therefore the rapture and happiness, they are stronger, the more powerful, stronger. Because now they are born of concentration.
They come from concentration. Tak i v té druhé džáně, jako v té první, je přítomna píti, radost a suka, štěstí. Nicméně v té druhé džáně se to píti a ta suka rodí na základě, nebo se rodí ze silné koncentrace, kdežto v první džáně se píti a suka rodí z překonání těch pěti meditačních překážek. To je ten rozdíl. Takže ta radost meditační a to štěstí meditační je v té druhé džáně vygenerováno tou už dostatečně silnou koncentrací. So then, as one meditates, to continue to do the same thing, metta, vipassana, again and again, and the mind will concentration deepens and one enters into the third jhana. No, takže když ta praxe budeme dostatečně praktikovat, ať už metta nebo vipassanu, tak dojde k zesílení koncentrační meditace a meditační koncentrace, promiňte, a pak může meditující vstoupit do džány. And the third jhana is described as follows by the Buddha. Says, with the fading away of rapture or piti, the joy, the meditator dwells equanimous, and mindful, and clearly comprehending. And he experiences, or he or she experiences, happiness with the body. And she or he enters and dwells in the third jhana, of which the noble ones declare that she or he who is in the jhana, is equanimous, mindful, one who dwells happily. So this is the formula, and of I will comment or explain or further dissect it. Tak, ta třetí džána, v té třetí džáně už není pítý, odchází ta radost charakterizují tu třetí džánu všímavost a vyrovnanost a jasné pochopení. Meditující zažívá štěstí s tělem. Takže tady asi jsou důležité faktory jako vyrovnanost a všímavost pro tu třetí džánu a Visu to dále vysvětlí. So then, let's look at it again. In order to understand something, we have to study it, look at it closely, again and again. Now, first of all, it's mentioned that the piti is gone. The word used is piti has faded away. Pitiya cha viraga means faded away. So, gradually, this piti fades away. So, it's gone. So, we have already explained piti yesterday as being something, although it's very nice in the first jhana and the second jhana, but it's still considered relatively coarse in terms of subtlety of mind. So, that's why it has to fade away. We moved on to something more subtler. More refined. Tak v té třetí džáně ta radost meditační, to pítí, odchází. A my jsme si říkali, že to pítí je teda přítomno v první a v druhé džáně. Nicméně to pítí je pořád považováno za určitý hrubohmotný projev té mysli. A tím, že dochází k zvýšení
tomu, té koncentrace, tak nastupují takové subtilnější, ten stav je mnohem subtilnější a proto ta radost, která je považována ještě za dosti takovou hrubohmotnou, už v té třetí džáně není a odchází. And in this third jhana, equanimity becomes more prominent. A dominantní pro tu třetí džánu je vyrovnanost. Therefore, the Buddha stated, the one, the meditator, no, dwells equanimous. That is upekako, equanimous. Takže Buddha to popisuje jako, že ve třetí džáně přebývá meditující vyrovnaně. And mindful. A všímavě. Sato, mindful. No, it's not that she or he is not mindful in the first, second jhana. Of course, must also be mindful there. But here is mentioned particularly, so we have to interpret that this means the mindfulness is now more prominent, more outstanding. To neznamená, že by ten meditující nebyl všímavý v první a druhé džáně, ale pro tu třetí džánu je ta všímavost jako dominantní mentální faktor. Another thing mentioned is that the meditator clearly comprehends sampajano. So this was not mentioned in the first two jhana. So surely there must be some form of comprehension. But obviously in the third jhana, the clear comprehension becomes prominent, just like the mindfulness and equanimity. So clear comprehension means that the awareness is very clear. The mind clearly comprehends the phenomena, that state. Sampajana is also translated as fully aware, either that or clear comprehension. So you clearly comprehend what is there, the state of mind, or you are fully aware, meaning that you are very alert, very alert. Tak pak je tam sampajano jako třetí faktor, dominantní pro tu třetí džánu a to je jasné pochopení. Někdy se to sampajano také překládá jako plné vědomí, být si plně vědom a znamená to, že ta mysl je jasná, to vědomí je jasné a ta mysl jasně vidí tu proměnlivost jevů. Then the meditator, the Buddha said, experiences happiness with the body. Sukancha, happiness, kayena, with the body, patisamvedeti, experiences. So he experiences happiness with the body. This is a interesting statement, which I will explain. Pak další zajímavá definice té třetí džány je, že meditující zažívá štěstí s tělem. So it would seem that in this jhana, the happiness, no, is such even the whole body feels the happiness, not only the mind, but even the whole body is a very, very comfortable, very comfortable, very pleasurable, very comfortable for the body. The Buddha gave examples in his similes that he gave examples like the whole body is soaked, soaked, totally soaked like water, and other examples he gave. So that it seems that the jhana is not just a mental experience, but also it is felt bodily wise as pleasure too. Ten výraz teda štěstí s tělem znamená, že ten pocit příjemného štěstí nezažívá jenom ta mysl,
ale že ho zažívá velmi intenzivně i to celé tělo. Takže není to jenom mentální faktor, ale je to, odráží se ten mentální faktor toho štěstí i velmi zřetelně v těle. Jako tam je nějaké přirovnání, kdy Buddha říká, že to tělo jako by bylo ponořeno do vody. Here there is a controversy because the commentary says that in the jhana the body is not felt. It's a totally or an absolute mental experience. Je tu určitý rozpor mezi sútama a komentářema pozdějšíma, kdy v komentářích je řečeno, že ve třetí džáně už necítí meditující tělo. And many teachers following the commentary also said that there is no body felt. There's no body felt. It's just a mental experience of calm and peace without the body being felt. Někteří učitelé, kteří vycházejí z komentářů, tak jakoby říkají, že je to pouze mentální zážitek, ta třetí džána, a že to tělo už není, že už to meditující necítí to tělo v té třetí džáně. But the Buddha clearly mentioned the body, kayena, kaya, which is normally understood as the physical body. Ale Buddha v sútách říká zcela jasně, používá ten termín pálíský pro tělo a říká, že štěstí je cítěno tělem, nebo štěstí je s tělem. And the simile he gave was that the body is just like soap, totally it like a pond that totally fills a lake and all that kind of simile, which is very much to do with the body experience. A právě v sútách používá i Buddha podobenství, kdy přirovnává tenhle zážitek toho štěstí, které prožívá to tělo v té třetí džáně, jako když se ponoří do nějaké vody to tělo. But the commentary argues or claims that what is referred to here is a mental body, not a physical body. Jo, a komentáře pozdější to vysvětlují tak, že se tím myslí, že tím Buddha myslel mentální tělo, so, ne fyzické tělo. So then the is the mental body means it's just the mind, in other words, the mind. Jo, mentální tělo, mentálním tělem se myslí mysl. So then, as we said, there's different interpretations. Some teachers said, no, you can feel the body is fine. And others say, body is not felt. Jo, takže pak tady jsou různé způsoby toho výkladu. Někdo se drží toho, že těch komentářů, že to tělo už teda není cítěno ve třetí džáně, někdo tvrdí, že tam to fyzické tělo je prožívá štěstí. Yeah. Well, in my opinion, there's no problem here with the body being felt. Já si myslím, můj názor je takový, že není problém cítit to tělo ve třetí džáně. Because if you do vipassana meditation, you are definitely observing the body and having Protože body sensations. Když děláte vipassanu, tak máte vipassanový jako vipassanový objekt máme tělo a tělesné počitky. And there are enough statements by the Buddha in the suttas to interpret that the Buddha had implied or stated that while doing vipassana, these jhanas are experienced. By doing vipassana also is for the purpose of experiencing jhanas in addition to insight. Jo, takže v sútách zase Buddha na několika místech uvádí, že je možné dosáhnout jhany i skrze vipassanovou praxi. Takže pro vypasanou praxi my používáme to tělo, potřebujeme to tělo, tak to dává větší smysl. But the commentary speaks about momentary concentration
in Vipassana. V komentářích se zase mluví o momentové okamžité koncentraci. Yeah. Or that one must emerge from the jhana to do Vipassana. A taky se říká v komentářích, že meditující musí vystoupit z džány a pak dělat vipassanu. Yeah. So this is something to ponder upon, and each one would have to practice and study the text, and compare all the various texts and consider opinions of teachers. Be that as it may, what's important is that we just practice, and do the best we can. Tak tady se prostě ty suty a komentáře rozcházejí, taky různí učitelé k tomu mají různý přístup. Prostě nezbývá, než praktikovat. You see, because all these texts were memorized, there were no books during Buddha's time. So when you memorize things, you got to make things quite formulaic and repetitive. You're not writing a book, you know. So what we have are framework structures of the Dhamma, but the details would have been filtered by the Buddha in his talks, but it could not all be printed. There were no books, so they only memorized formulas and we say stock passages, like they always describe suffering in a certain way, you know, First Noble Truth and all that. Attainments, they always describe in a certain way because they got to memorize all this. And they are good memorizers. Eventually they memorize all this. Takže v době Budhově době se ty jeho žáci prostě ty suty, ty Budhovy rozpravy učili naspamět. Samozřejmě, že nic se ještě v té době nezapisovalo. Proto se určité podstatné části toho učení v těch sutách neustále jako opakují. A taky to Visu říká v tom kontextu, že často jakoby ta meditační instrukce je daná jenom do takového základního, je podána jenom v takovém základním tvaru a nemá to detailní další rozpracování, které je potom až v těch komentářích, prostě protože se ty suty předávaly tímhle způsobem orálním jenom, tak ty detaily asi, který Buddha možná k tomu dával, nám nezůstaly. So, if the Buddha or those monks in this time, those Arahant monks were here today, it's very easy. We can go and ask directly, what is this, you know? You can tell us, you feel the body or not feel the body? And how, whatever you want to ask, Buddha will tell directly, it's like this, you know? I'm sure they all know, you know? But nowadays, we're only left with this, so everybody is guessing, no, it's like this, no, it's like that. Takže kdyby tady byl Buddha a jeho žáci, tak bychom se mohli zeptat a vyjasnit si to, jak to teda s tím tělem je, jestli pociťuje štěstí nebo ne ve třetí džáně. Oni by nám určitě rádi odpověděli, ale teď tady Buddhu nemáme. Tak. Já bych prosila teď nepřerušovat, aby jsme to dotáhli, když tak na konci děkuju. So then to continue, in this jhana, the noble ones praise this jhana by declaring that one who is in this jhana is equanimous, is mindful, and dwells happily. Takže ten, kdo přebývá ve třetí džáně, je vyrovnaný, všímavý a přebývá v ní šťastně. So this implies that even when you do your metta meditation, you can be very equanimous and you are mindful of your metta object, and you are having a very pleasant abiding. There is sukha vihari, you know, sukha vihari.
upekaku satima, so equanimous mindfulness. So very mindful, very equanimous, and you are dwelling happily. Takže když děláte meta praxi, tak zároveň vy tam můžete zažívat ty mentální faktory, jako je vyrovnanost, všímavost vůči tomu meta objektu a zažívat ty pocity sukha, viháry, to štěstí meditační. So it shows that you can do meta equanimously in a sense, just an equanimous feeling. Jo, to ukazuje na to, že je možné dělat tu metapraxi s vyrovnaností, že je tam přítomen ten mentální faktor vyrovnanosti. But here there is also a happiness, and the equanimity here is in reference to equanimity as a mental factor. There are two types of equanimity. One, equanimity as a mental factor under the mental formations aggregate, and another, equanimity as a neutral feeling under the feeling aggregate, Vedana. Mm-hmm. So here, in the third jhana, there is still pleasant feeling, Sukha Vedana, but there's also equanimity, very strong. But this equanimity is not the equanimity of the feeling, but the equanimity as a mental factor. Mm-hmm. Ta vyrovnanost, která je ve třetí džáně, je vyrovnanost, která patří do skupiny mentálních faktorů. Není to vyrovnanost z té skupiny vedana, z té skupiny pocitu. Takže máme, bys jenom vysvětloval, že vyrovnanost může být jak mentální faktor, tak pocit. A v té třetí džáně je vyrovnanost jakožto mentální faktor. Very interesting, no? Jako mentální formace, že? Spíš než technical, faktor. Mentální formace. Mentální formace než faktor. All these technical things, huh? Yeah. You are really now, you know, getting to know what the Buddha actually said and taught. Yeah. Takhle se blíže seznamujeme s tím, co Buddha skutečně učil. Not just any teacher saying whatever, you know, he says, but this is what the Buddha said himself. Okay, then we go on to the fourth jhana, which is described as follows. With the abandoning of pleasure and pain, and with the previous disappearance of joy and sadness, the meditator enters and dwells in the fourth jhana, which is neither painful nor pleasant, and which has purification of mindfulness by equanimity or due to equanimity. You will explain it, Vissuja. In detail you will explain it. Okay. Tak ta čtvrtá džána je charakterizovaná tak, že to přebývání není ani příjemné, ani bolestivé v ní. A zase výrazné pro tu čtvrtou džánu je ten faktor mentální vyrovnanosti. So now let's look at it. Now first in this jhana, one abandons or lets go of both pleasure and pain. Tak meditující opouští ve čtvrté džáně jak radost, tak bolest. So pleasure is sukha and pain is dukkha. So you let go of both sukha and dukkha, of both pleasure and pain. Jo, sukha, dukkha, spíš přeloženo jako štěstí a bolest už není přítomná v té čtvrté džáně. So sukha also can be interpreted as a pleasant feeling, pleasure, pleasant feeling, or as happiness. So you are let go of happiness, this one should be more
bodily pleasure lah. This is more to do with bodily pleasure tak, and bodily pain. Mm-hmm. Souvisí to s tělesnými příjemnými pocity a s tělesnými bolestivými pocity. Dochází k jejich opuštění ve čtvrté džáně. And also it's appeared this somanasa and domanasa, which is the mental joy and mental sadness. Earlier mentioned bodily pain and bodily pleasure, but mental joy or mental happiness and mental sadness, they also gone. A odchází i mentální radost a mentální smutek v té čtvrté džáně. So one enters and dwells in the fourth jhana, which is neither painful nor pleasant. This means that the feeling here, what is actually emphasized by the Buddha, is the feeling. That the feeling is now a neither painful nor pleasant feeling. Because there are three types of feeling. Sukha vedana, pleasant feeling. Dukkha vedana, painful feeling. And adukha masukha vedana, neither painful nor pleasant feeling. In other words, a kind of a neutral feeling. So now the feeling in this jhana that stands out is this neither painful nor pleasant feeling. A kind of a neutral or equanimous feeling, in other words. Takže z pohledu pocitů v té čtvrté džáně tam nejsou přítomny ani příjemné, ani nepříjemné, někdy se jim říká bolestivé pocity. To znamená, když se podíváme na to rozdělení pocitů do tří skupin, na příjemné, bolestivé a ta třetí skupina je ani příjemné, ani bolestivé, takzvaně neutrální, tak pro tu čtvrtou džánu jsou charakteristické ty neutrální pocity. And this jhana has purification of mindfulness by equanimity. This means that the mindfulness in this fourth jhana is very pure. It's purer than the three lower jhanas. So it's emphasized the purity. And it is very pure because of the presence of equanimity. Now, both the two types of equanimity now has reached a peak, a great strength. The equanimity as a mental factor is very strong already in the third jhana, and now, of course, is just as strong, if not stronger, in the fourth jhana. And equanimity as a feeling now has also come into play. Because in this fourth jhana, the feeling is equanimous feeling or neither painful nor pleasant or neutral feeling. It's not called a pleasant or painful feeling. Yeah. Tak tady dominujou v té třetí a čtvrté džáně dominuje ta vyrovnanost. A my jsme ve třetí džáně mluvili o tom, že je tam vyrovnanost jakožto mentální faktor. A ve čtvrté džáně je to vyrovnanost jakožto pocit. Jo? Takže dochází k očištění všímavosti v té čtvrté džáně na základě vyrovnanosti. A myslí se jako těch neutrálních pocitů. Vyrovnanost jakožto vyrovnanost ze skupiny Védana. Jako z té skupiny pocitů. Sorry. This means that the neither painful nor pleasant feeling, or you can call it neutral feeling, or you can call it equanimous feeling, of the fourth jhana is superior to the pleasant feeling of the third and, you know, second or first jhana. Takže ty ani bolestivé,
ani příjemné pocity, můžeme je nazývat neutrální my pocity, nebo také je můžeme nazývat vyrovnanými pocity, vyrovnaností, jsou nadřazeny pocitům příjemným, které jsou v té první, druhé, třetí džáně. Because of the purity of mindfulness by equanimity. Takže tady je ta čistota všímavosti vytvořená z té vyrovnanosti. To je typické pro tu čtvrtou džánu. Now in everyday life, we also encounter three types of feelings. No? Pleasant feeling, painful feeling. We also have many neutral feelings every day, yeah? When it's neither painful nor pleasant. So that is neutral feeling. But that neutral feeling is the ordinary neutral feeling. But this neutral feeling of the fourth jhana is not that everyday life ordinary neutral feeling we experience. Eh? This is a very refined one in the jhana. It's very, very subtle. It's actually a kind of great peace, eh? Subtle great peace that comes from the equanimity and that comes from even letting go of that happiness, so that it's called neither painful nor pleasant or equanimous feeling. But it is actually very exquisite and superior. My v každodenním životě také zažíváme ty tři druhy pocitů, příjemné, nepříjemné a potom ty neutrální. Nicméně ty neutrální pocity z toho takzvaně každodenního života jsou trochu jiné než ty neutrální pocity z té čtvrté džány. Jo? Ta neutralita těch pocitů v té čtvrté džáně je popisovaná jakožto velmi subtilní, jemnohmotná, nadřazená těm pocitům neutrálním z toho běžného života. This shows that meditation wise, jhana wise, equanimity is superior to happiness. It's better, higher. Mm-hmm. Takže zase v té džánické hierarchii můžeme říct, že ten pocit vyrovnanosti je nadřazen pocitu štěstí. Superior in a sense that it is more refined, more subtle, and actually more pleasant. Although we don't use the word pleasant, but actually it's even more pleasant than the pleasant feeling of the, you know, the jhana. To znamená, že ten pocit vyrovnanosti je zase mnohem jemnější, subtilnější a svým způsobem příjemnější. To není asi úplně přesný výraz, příjemnější než ty pocity štěstí a radosti z těch nižších džán. So this shows that when we meditate, we will ascend, go up, you know, from pity, the joy to the happiness. And then we will go further than happiness to a state of equanimity, which is actually superior. To znamená, že když to vztáhneme na naši meditační praxi, tak zažíváme radost. Po té radosti jsou tam už vyrovnanější pocity takového štěstí a nad tím vším je ta vyrovnanost. Ta vyrovnanost je vlastně, nese v sobě víc klidu meditačního a je nadřazena těm pocitům štěstí a radosti. This also means that one can have a metta jhana having equanimous feeling without the pleasant feeling, just very equanimous your metta. Takže meditující může dosáhnout džány na základě metta praxe. A vlastně dominantním faktorem té džány je vyrovnanost, ne ty pocity jako štěstí nebo radosti. The commentary, which is the Visuddhimagga, it says that jhana, metta can only go up to the third jhana because there has to be sukha present, present, that is happiness present.
Zase tohle je v rozporu s komentáři pozdějšími z Visuddhimaggou, kde se říká, že na základě metapraxe můžete dosáhnout pouze třetí džány. Přes objekt meta není možné vstoupit do čtvrté džány, protože pro meta je typická ta radost, to štěstí. But in the text, the Buddha did not specify that, and implied that all four jhanas can be attained. A Buddha to takhle nespecifikoval, nepopsal v textech a říká, z textu vychází, ze sud vychází, že je možné dosáhnout všech čtyř džán prostřednictvím metapraxe. And through our practice of metta, we also find that as we wish and wish, it can be very equanimous, you know. We don't have to have this strong emotion, but we can be very peaceful just wishing. Jo, a to můžeme vztáhnout tenhle poznatek jako džánický na tu naši běžnou metapraxi, když posíláme ta přání, tak jako je ta vyrovnanost je vlastně důležitá pro tu metapraxi. Nemusí tam být pořád ta radost a takový to štěstí, že z té metapraxe také vychází jako důležitý faktor i pocitový ta vyrovnanost. So these are the four jhanas which are mentioned, stated all over the place in the suttas, in the text. In many suttas, or discourses of the Buddha, they are mentioned again and again. Tak tohle bylo teda charakteristika těch prvních čtyř džán, které jsou popisovány v mnoha buddhových rozpravách na mnoha místech. So the Buddha urged us to attain and experience and enjoy these jhanas. He says enjoyed. It's a pleasure that is wholesome. You don't have to be afraid of this. You can enjoy this. A Buddha nás nabádá k tomu, aby jsme vstoupili do těch džán, aby jsme zažili tu meditační radost, to meditační vytržení, tu blaženost meditační. This is the pleasant path, the pleasant way to nirvana. Říká, že to je ta příjemná blažená stezka do nibány. So it seems, you know, from what I read in the suttas, examples given, that one can also gain the enlightenment without the jhanas, but with some concentration, but not jhanika strength, and that it's harder for those who don't have proficiency in jhana, but can gain a modicum of concentration to meditate, to break through, you know. So apparently it is harder that way. It can be done. So it seems the Buddha urges us to go by the pleasant way if we make the effort to. Takže v sutách je popsáno i to, že je možné dosáhnout toho finálního osvícení na základě koncentrace, která ale není džánická koncentrace. To znamená, bez toho, aniž by ten meditující prošel džány, může mít silnou koncentraci a může dosáhnout osvícení,
ale to je ta těžší cesta. A Visu jako říká, že Buddha nás vlastně nabádá k tomu, aby jsme si to užili, aby jsme šli tou příjemnější cestou do té nebány přes ty džány. So being so encouraged by the Buddha, we are very happy to do that because we also want the easy way. Jsme rádi, že nás k tomu Buddha nabádá, protože přes ty džány je to jako snadnější cesta. So we have a comfortable body, it's tranquil, you don't have to deal so much with bodily pain, you know. Máme tělo příjemné, nemusíme tolik zápasit s tou tělesnou bolestí. And of course the mind is joyous or equanimous. A mysl je vyrovnaná, radostná. And as you stay in this state, your craving for sensual objects weakens, your anger weakens, your delusion weakens. A přes tu džánickou koncentraci dochází k oslabování nevědomosti, touhy, připoutanosti. And then because you are taught by the Buddha, you can also investigate and see that even this pleasant experience is still unsatisfactory. A zároveň na základě buddhových instrukcí můžeme zakusit to, že ty příjemné pocity jsou neuspokojivé. Because he's conditioned, you got to work for it. It's also not easy. It's hard work. It's conditioned in the sense that it arises and passes away. It's impermanent, even moment by moment. A series of these jhana minds arising and passing away, but they are impermanent consciousnesses, series. And then when the series stop, because you got to come out of it sooner or later, the strike of the jhana will end. Of course, if you can sit longer, you enjoy it more, but in Buddha's time, it seems it can be this sometimes state, a certain state of concentration for up to 7 days, it seems so. But you still got to come out of it, and you still got to go and beg for your food, and you know, maintain his body and all that during Buddha's time. You still got to memorize the text and whatnot. So what I mean is that the Buddha taught that all forms of existence is dukkha, is unsatisfactory. Takže i přesto přes ty výhody té džány a tu blaženost těch džánických stavů je, i ty džány sami o sobě jsou neuspokojivé, protože samozřejmě ten meditující z té džány musí jednou vystoupit. Visu tady říkal, že za buddhových dob bylo možné, nebo je popsáno, že zůstávali ty meditující až několik dnů v té džánické absorpci. Ale když ní pak člověk vystoupí, tak zase se vrací do toho každodenního života a ten mnich musí si vzít tu misku a jít žebrat si o to jídlo. Takže to není samozřejmě vysvobození, ta džána. I ta džána jako skončí jednou a zase tam. You know that you cannot be attached to this jhana because any kind of attachment will lead to suffering when you cannot get it or you fear losing it. Tady je důležité si uvědomit, že meditující si nemůže být připoután k té džáně, nemůže si vytvořit tu připoutanost k té džáně. It's impermanent, subject to change. If you are sick, you might not have the energy to attain this, you have to endure physical pain. Jo, protože tady samozřejmě zase hraje důležitou roli ta proměnlivost. Když třeba člověk je nemocný, nemá tu fyzickou sílu, tak už není schopen dosáhnout té džány, protože pro vstup do té džány je potřeba nashromáždit dostatečné množství koncentrace. So then you don't lose your vision, your goal, the vision of your ultimate goal, which is cessation. Tím finálním konečným cílem
té naší cesty není dosažení džány, ale dosažení konečného ustání a vysvobození. Two types of cessation. First, a cessation of craving, ignorance. Takže máme dva typy ustání. První to ustání je ustání nevědomosti a touhy. When there's no craving, no ignorance, then there also will be no aversion in the form of hatred, anger and all that. Pokud není přítomna nevědomost a touha, pak už nevyvstává ani hněv. So this is the state of an arahanta. Forever, for that, until the end of the life, the peace is permanent. The consciousness arising and passing away is impermanent, but the peace is impermanent, but always when it arises, another peaceful state will arise. They cannot be upset by anything. Pouze stav arahanta je oproštěn, je tam konečné ustání téhle tří kořenů a kdy arahant zažívá do konce svého života už pouze jako ten stav míru v té mysli. I když ta mysl neustále vzniká a zaniká, tak už je v ní přítomen pouze ten faktor toho klidu a míru. Už tam není nevědomost, chtivost a touha. In other words, though they may have physical suffering, sickness, but they will never have any mental suffering. Arahant, stupeň arahanta už nikdy nezažívá mentální utrpení, může zažívat samozřejmě fyzické utrpení, ale to mentální už tam není nikdy přítomno. Because their mind is equanimous. Protože ta mysl je vyrovnaná. Yeah. So no sorrow, depression, fear, all that anger, that can never arise. Žádné neprospěšné negativní stavy mysli už nevyvstávají jako deprese, smutek, hněv a tak dále. Then when the arahant dies, then that's the end, cessation. There is no more rebirth, no more five aggregates. That is the cessation after death. Tak když arahant umírá, tak je to finální ustání. Yeah. Now, this is the fourth jhana, but one can also enjoy further higher jhanas. These four jhanas are called material jhanas, fine material jhanas. Then the other four higher jhanas, they are called immaterial jhanas or formless jhanas, arupa, formless immaterial jhanas. We can also say there are 5, 6, 7, 8, in other words. But normally the Buddha did not call them by numbers. The Buddha just says they are formless jhanas, higher than the four jhanas. Takže ty první čtyři džány my nazýváme rupa džány, hmotné džány, a pak ty další čtyři džány jsou arupa džány, to znamená nehmotné džány. So the first arupa džána is a kind of džána or attainment called the base of the sphere or base of infinite space. The mind attains a kind of concentration that sort of has a concept of space as infinite. So it's said to be formless because space is formless, no form. So idea of is actually a mental idea. Mm. Jo, takže tady v té první arupa džáně. To znamená, že jsme jakoby u páté džány, ale ono se to takhle nečísluje. Je to ta první z těch nehmotných džán. Ta mysl zažívá nekonečnost prostoru. And then they can go up one further to the next one called the base or sphere
of infinite consciousness. Here they have a concept of consciousness as infinite. We do not really know how exactly it is. We just can tell you the theory, the wordings. That they have this concept, they meditate on the concept that consciousness is infinite. Though we know consciousness is impermanent, but I do not know how they meditate on the concept of the consciousness is infinite. Takže ta další Arupa Džána, tam je koncept, medituje se na koncept nekonečnosti vědomí. I když víme, že vědomí se neustále proměňuje a vzniká a zaniká, tak je tady tenhle koncept nekonečnosti vědomí. The Buddha gave a bit of explanation on how it is done, but we don't have the time to discuss. Buddha to trochu vysvětluje v textech, ale nemáme na to čas teď už. Then you go up one more. The third Rupa Jhana is the concept of nothingness. You just meditate on nothingness. You say there's nothing here. There's nothing here. It's an idea of nothingness. Tak ta třetí Arupa Jhana, tam se medituje na prázdnotu nebo nicotu. So somehow your mind is absorbed in a stream of consciousness in this idea or concept. So I think in these higher jhanas you might have no sense of the body because it's just an idea concept. Tak v těch arupa jhanách už jako mizí to tělo, odchází to tělo, tam už se s tím tělem nepracuje a ta mysl medituje, je absorbována do toho konceptu tého nekonečného prostoru, nekonečnosti vědomí a nicoty. Then in the fourth immaterial jhana is a jhana called the attainment, they call it. Neither perception nor non-perception. The sphere of neither perception nor non-perception. Ani vnímání, ani nevnímání. Jo, ta čtvrtá džána tu charakterizuje koncept ani vnímání, ani nevnímání. This means that it's very subtle that neither perception, you cannot say that you are perceiving an object. Your mind is so subtle, it's like it's not perceiving anything. But neither can you say that it is not perceiving. So it's neither perceiving nor not perceiving. So it's very subtle, it's very faint, it is said. I mean, subtle and very faint. But yet it's extremely peaceful because it's the highest of the Arupa Jhana. To je ta nejvyšší Arupa Jhana a ta mysl je tak jemná, že nemůžeme říct, že vnímá objekt, ale nemůžeme říct, že ho ani nevnímá. It is said that one cannot do vipassana in this in this fourth immaterial jhana because it's too subtle. One has to come out from that jhana and see the mind as impermanent. But while in that jhana, one cannot do it. Jo, v těch čtyřech vyšších arupa jhanách není možné praktikovat vipassanu. Musí meditující vystoupit z té jhany, aby mohl pokračovat v té meditaci na ty vipassanové objekty. V těch vyšších jhanách to není možné. The interesting thing is that there's one more level one can go for the arahants. Can call it the number 9 then. And in this further one more, the last one, everything ceases. Consciousness disappears. It's suspended. Suspension of consciousness. They call it the Sanya Vedana Niroda, the cessation of perception and feeling. Mm-hmm. There's no perception, there's no feeling, and therefore it is to be understood. Consciousness is also suspended. Takže ta devátá džána, ta je pro arahanty, to znamená pátá arupa džána, a tam už není vnímání a pocity, to znamená, že tam není ani vědomí. Jako dochází k ustání vědomí v téhle džáně. And he said that if they so wish, they can stay in this state for up to 7 days in state of suspension of consciousness. A v této džáně je řečeno, je možné zůstat až 7 dní. So can you imagine you are in meditation for that long, 7 days, let us say, and you don't have to eat,
to drink, to urinate, to defecate, and you are there, but you are not there because the consciousness is suspended. Takže je to záhada, že jste 7 dní, můžete být v téhle džáně, nemusíte jíst, pít, chodit na záchod a vlastně tam jste a nejste, protože tam to vědomí není. And he said that the body cannot be harmed. Even if there's a fire, somehow it cannot be harmed. A že tělo nemůže být zažít újmu během těch 7 dní, ani když by došlo k požáru. So it seems that when Sariputta, no, for example, the chief disciple, he came out of that state of suspension of consciousness, whether for few hours or days, he came out. And then he was saying that, oh, what happiness, aho sukang, oh, what happiness, meaning, it's so good. Tak Sariputta, když vystoupil po 7 dnech z této nejvyšší arupa džány, tak jako to komentoval slovy, takové štěstí. And in the text, it is said that the monk Udayi asked Sariputta, but Bante, how can it be happy or pleasant when there's nothing to be felt there? There's nothing gone. Everything is not, there's nothing to be felt, so how can it be happy or pleasant? A ten mnich se ptal Sariputty, jeden mnich se ptal Sariputty a Bante, jak je možné pocitovat štěstí, když v téhle džáně není pociťování. And Sariputta answered, jak to může být příjemné? Jak můžete říct, že to je příjemné a šťastné, když už v této džáně pociťování jako není přítomno? Sariputta answered, exactly, he says, precisely, it's because there's nothing to be felt, that's why it's so pleasant. Právě proto, že už tam není co pociťování, proto je to tak příjemné, mu odpověděl Sariputta. Because to the arahants, the enlightened ones, these objects, sense objects, they only actually disturb the mind. They disturb the mind. They are not peaceful. Smyslové objekty pro vlastně jenom ruší tu mysl, ruší klid ty mysli. So it's hard for us to understand a happiness that is not felt. This is a happiness that is not felt. You don't feel anything, but yet you say it's so wonderful to be in it. Je to pro nás těžko představitelné, že můžeme zažívat štěstí bez pociťování. So my late teacher Sada Pandita used to explain it like this. He said, you know, did you have a sound sleep? Do you know what a sound sleep is like when you sleep very soundly? And when you get up from that sleep, you want to go back into it, right? You don't want to get up. You wish that you can go back into that sound sleep because it's so good to have to sleep so soundly. So he says, Nibbana is like that sound sleep. You don't feel or experience anything while you were asleep, but you felt that you enjoyed that sound sleep so much and you wish you could sleep some more. But he said that, however, Nibbana is many, many times better than the sound sleep, you know? To je jako hluboký spánek, jo? Hluboký spánek. Tak můj učitel Sayadaw Upandita, ten vysvětloval tu devátou džánu, tu arupa džánu tím způsobem, že ji přirovnával k hlubokému spánku, jako když hluboce spíte, nic si nepamatujete, jenom když se probudíte, tak víte, že byste chtěli se do toho spánku vrátit. Tak říkal, to je jako nibána, to je prostě, je vám, vy nevíte, nepociťujete to, že vám je v tom dobře, ale chcete v tom být, chcete, protože to nějak, jo, tak to přirovnání. So I think it seems that it gets more and more subtle from the first jhana. As you go further, it gets more and more subtle until finally you just vanish. Tak postupuje se od té první do té deváté jhány. Je to stále
více a více subtilnější, až najednou všechno jako vymizí v té poslední džáně. So the Buddha said in one sutta, he says, what the unenlightened ones, the ignorant ones, consider as happiness, these sensual pleasures and all that, the enlightened ones see it as suffering. And what the enlightened ones see as happiness is practice, is cessation. The unenlightened ones, ignorant ones, see as happiness. I know what they see as happiness, enlightened ones, ignorant ones see as suffering. They think it's suffering, these things they are doing. Tak Buddha říká zase na jiném místě v sutě, že to, co neosvícený, nevědomý člověk považuje za štěstí, tak osvícená bytost považuje za utrpení, a to, co osvícená bytost považuje za štěstí, tak nevědomá bytost považuje za utrpení. Any form of being or existence anywhere is seen as dukkha or unsatisfactory by the enlightened one. Každá forma existence je z pohledu osvíceného považována za utrpení. So therefore they opt for cessation. Takže cílem je ustání. They see non-self. They don't see a self. They only see a bundle of suffering, aggregates. So they let go of it. Takže osvícená bytost vidí všechno, veškerou existenci jako utrpení, jako pět agregátů, které jsou příčinou utrpení. But it's not easy. One has to work hard to attain that. Není snadné dosáhnout toho osvícení. I do wish to let go of it, but I think it will take to know how many more lifetimes. Já bych toho rád dosáhla, ale bojím se, že to bude trvat mnoho životů. Because we are still so attached to the sensual objects. Protože jsme včetně mě tak připoutáni k těm smyslovým objektům. Taking baby steps towards the goal. Zatím to jsou jenom takové dětské krůčky směrem k tomu konečnému cíli. And when we suffer, it's because of our ignorance and delusion and our identification with self, myself, yourself. Trpíme na základě své identifikace se já a na základě své nevědomosti a touhy. So there's a lot of food for thought here. It's very interesting to see these jhanas, and we are going to the inner world. It's a world of itself, and we have no knowledge of it, but the Buddha knows it well. And he does many more things, like he could see previous lives, he could see how karma works, and so on. So it's actually mind-boggling, amazing. Tak je to inner work, inner. Je to Buddha nám tohle všecko v sutách popsal, ten vnitřní svět toho praktikujícího, ty džánické stavy plus to, co on byl schopen vidět předešlé životy. So I think we should have faith and trust in the Buddha and continue to practice and enjoy this jhanic pleasures or something close to it. Takže bychom, myslím, měli mít víru a důvěru v to Buddhovo učení a pokračovat dál s naší praxí, dosáhnout džány nebo se k tomu aspoň přiblížit. So then tomorrow we will talk more about what the Buddha taught, about the Four Noble Truths, the Five Aggregates, the Three Marks of Existence, which is what Vipassana is all about. It's a soil from which wisdom grows, we say. Tak zítra bychom měli mluvit o čtyřech ušlechtilých pravdách, o třech charakteristikách a o agregátech, to znamená víc blíž k těm vypasánovým objektům.
The Buddha's time, first they hear the Dhamma. They are said to be well-taught disciple. They hear the Dhamma and they are well-taught by the Buddha. Then they go and meditate. Then they understand what to look for and how to look, what it's all about. But nowadays, people come to meditate first without any knowledge about the Dhamma. And so, sometimes it's a cut before the horse. Takže za Budhové, v Budhově době nejdřív ty žáci přišli a vyslechli si ho, aby pochopili to učení a na základě toho pochopení té démy potom začínali praktikovat. Teď v naší době to probíhá nějak obráceně, že lidé praktikují, meditují a vlastně tu dámu vůbec neznají. Okay. So it's late. It's late. It's 10 to 9. So I think we let you all bless you. Stretch your legs, no? Walk a bit. And you can come back anytime, 9:15 maybe, after a bit of walking, and we can sit for the last 15 minutes. Tak jo, tak si protáhneme nožky a vrátíme se sem buď v 9 nebo ve 4 na 10 a budeme ještě chvilku sedět. Sadhu, sadhu, sadhu.